Poslouchej mě. Neříkám ti to proto, že bych tě chtěl zlomit. Říkám ti to, protože tě chci postavit na nohy. Svět není spravedlivý. Nikdy nebyl a ani nebude. A jestli čekáš, až se ti přizpůsobí, tak prohraješ. Jestli čekáš, že ti něco dluží, tak prohraješ mnohem rychleji. Říkají ti, že jsi svobodný, že si můžeš dělat, co chceš, že nemáš žádné hranice. Ale to je lež. Každý z nás někomu slouží. Otázka není jestli, otázka je komu. Myslíš si, že jsi svobodný, protože máš možnosti, volby, názory a směry. Ale podívej se kolem sebe. Lidi nejsou silní, jsou unavení, zlomení a ztracení. Máme tolika možností a žádný klid. Protože svoboda není dělat si, co chceš. Svoboda je unést to, co si vybereš. Chceš běžet za každou touhou? Tak poběžíš celý život a nikdy se nezastavíš. Chceš se vyhnout zodpovědnosti? Tak se ti vrátí jinudy. A tvrději. Dnes nejsme zotročeni řetězy, jsme zotročeni tlakem. Buď úspěšný, buď vidět, buď šťastný a připravený, buď dokonalý, ale hlavně nesmíš selhat. Tohle tě neničí svět, to tě ničí očekávání. A ještě něco. Říkají ti, že hranice tě svazují. Nesmysl. Hranice, ta tě drží pohromadě. Bez nich se rozpadneš jako řeka bez břehu. A Bible to říká jasně. Čemu se poddáš, to tě začne řídit. Dáš prostor hněvu, budeš bojovat se všemi. Dáš prostor chtiči, přestaneš vidět lidi. A jestli dáš prostor strachu, změníš se. Tohle nejsou slabosti, to jsou páky a někdo za ně tahá. Pokora není padnout na kolena. Pokora je zůstat stát a říct, sám to neutáhnu. Veď mě. Svoboda, to není široká silnice. Je to úzká cesta. A na široké cestě je dáv, hluk a potlesk. Na úzké cestě jsi sám. Každý krok bolí, ale víš, kam jdeš. Jedna cesta tě ukolébá, druhá tě vychová. Ježíš to řekl jasně, když chceš stavět, kopej hluboko. Jenže nikdo nechce kopat, všichni chtějí dům. Ale přijde bouře, nemoc, zrada nebo pád. A tehdy se ukáže, jestli máš základy nebo jen fasádu. A teď poslouchej pozorně. Často tě nesvazuje svět, svazuje tě to, co si nosíš v sobě. Potřeba uznání, strach, že nejsi dost dobrý, srovnávání. Nevidíš to, ale drží tě to pevně. Svoboda není pohodlí, svoboda je volba. Volba stát v pravdě, volba nést váhu a volba sloužit správnému pánu. A ten, kdo si vybere dobře, ten zakoření hluboko a jeho dům vydrží.